Mladá léta, to byl můj poslední film a to byl film o Alojzu Jiráskovi, kde jsem hrála jeho ženu, ale taky to nebyla velká role, protože ta žena se tam jenom mihne a samozřejmě důležitý byl hlavní hrdina. Šlo o to ukázat život a dílo Jiráskovo. Jiráska ve filmu Mladá léta hrál tenkrát Eduard Cupák. Film Mladá léta režíroval Václav Krška a to byl zase úplně jiný režijní typ než Otakar Vávra. Byl takový jako spíš vstřícnější k hercům a snažil se z nich dostat maximum tím, že jim udělal takovou pohodovou atmosféru. Na to se pamatuji, že byl poklidný, říkal, zkusíme to ještě jednou a člověk měl pocit, že opravdu se na něho nezlobí.